Ahoj lidi, moje jméno je Kulmen. Já vás vítám po dlouhé době u dalšího gameplaye. Z tohohle gameplaye upozorňuji hnedka na začátku, bych si už rád udělal sérii, to znamená, že bych tuhle hru rád nějakým způsobem dohrál. Jedná se o hru Portal Knights. Má to být nějaký RPG přežívání, budování, kraftění a tak dále. Vypadá to velmi pěkně, hru jsem si zatím jenom tak vyzkoušel. Moje jméno je Evšen. Hrál jsem 3 minuty 35 minut, jenom tak, abych to můžu klidně smazat. Budeme si vytvořit novou postavičku. Můžeme hrát klasicky za kluka nebo holku. My jsme takovej, no my jsme sakra pořádný chlapáci, takže. Máme tady bojovníka, klasický warrior, známe. Odolnost zvyšuje body zdraví, síla zvyšuje zranění blízka. Já bych si asi klasicky chtěl hrát asi za lučišníka. Mně se jako, já všeobecně v Diablu a tak dále mám prostě rád boj na dálku. Mága si myslím, že asi nechám třeba na druhý zahrání nebo tak. Je to klasický nějaký sesílání kouzel a to. Takže my si dáme hraničáře, to znamená pravděpodobně ranger. Ten vzhled se mi docela uši líbí hnedka do začátku. Ještě si dám ale nějaký fousy. Asi nějaký fešný, pěkný, třeba tyhle, ty nevypadají docela vůbec zle. A to by šlo. Hlavičku, uši. Uši jsou mi asi jedno. Necháme klidně tyhle. Plet necháme asi tuhle. Očička. No, nějaký drsný. Chci hnědý. Ústa. Nějaký trošku desňák, nějaký zloun trošičku. Přestaň se pořád točit, ať vidím na tu pusinečku tvoju. Co? To vyšlo? Asi ten, to jsem celý já. Takový většina štvaný, většina sraný, to by šlo. A hlas? To je hrozný. A to by šlo, trajka. Tak, a budu se jmenovat znova Evšen, nebo Kulmen. Dáme Evšena. Evšen je prostě nejlepší. Evšen, tak. Jinak lidičky netka na začátek, ještě než to zapnu, nechápu, já to prostě nechápu, proč se vám nelíbí jako Evšen, protože Evšen je prostě nejvíc borec. A no já se k tomu později někdy vyjádřu. Klasicky nikdy se nejde zavděčit všem a no to je jedno. Tak 0 sekund, 1 hraničář, Evšen, jdeme na to, hrát. Dáme si dobrodružství, klasický. To znamená, když dáme malou, máme kompaktní ostrovy, běžné systémové požadavky, více prozkoumávání okolí, zvýšené systémové požadavky a chce vyžaduje silný počítač použití na vlastní riziko pro nadšence do prozkoumávání okolí. A dáme si Kulmanovo bludišťa Rium. To by šlo. Kulmenovo bludišťárium. Yes. Vytvořit. Jo, tohle byl ten. Můžeme klidně smazat. Kulmenovo bludišťárium. A jdeme na to. Je tady malé intro.
Tak a jsme tady. Jak jste si mohli přečíst, hraje samozřejmě v češtině, což je super. A svět čeká na další hrdiny. Prostě klasika. To jsme my. Tvrdák, hustokruto přísnej. Klasika myší střílíme. No a je to prostě něco jako Minecraft. Já se soustředím teďka na plnění toho, otevři batoh a přesuň balení menších lečivých letvarů na příkazovou listu. Menší letví pod zdravých plus 130. Dobrý, to si dáme teda sem. Tohle jsem si ani neprojížděl. Ruce, hlava, plášť, prsten, klasika, to je dobrý. Dekorativní. Aha, tady jsou i to, nějaký talenty. To je dobrý, to ještě nemáme ani. Na luky, kuše, na praky. Ještě nemáme ani odemčený. Inventář. Bloky, přísady, portálové kameny. Výrobní stanice a nábytek. Nástroje, kameny, brokový pláč. Zbraně, zbroje, dovednosti, spotřební materiály, různé, krb. Blok kamene, dřevěná polena. Vylepšit a mapa. Panošův vršek, tady jsme teďka, jasně. Jo, jasný, ono to bude rozdělený na nějaký ty. Ono to bude rozdělený na nějaký to. Jedovatá larva. To je dobrý, to se mi líbí. A co je tady? Nebo nějaký velký bubákus. To vypadá velice dobře, velice zajímavě. Pohledu na první a třetí osobu, to je fajn. Že to můžeme hrát i z vlastního pohledu, když by bylo potřeba. Základy máme splněny. Co dále máme dělat? Zaútočit na nepřítele zbraní pomocí, pokud to zvládneš. A to si píš, že to zvládnu. Jasný, pohodička. Jsme našli úlomek modrého portálového kamene. Ale on se vespavnul, nebo co to je? Au. Koukám, že máme tam tři sedíčka. A tímhle se můžu vyhejbat. To je fajn. A co teď máme? Co teď máme dělati? Tady máme něco napsáno. Žádné válení při práci, když padneš v boji, vezmeme tě sem na přistávací prochu, abys mohl dál bojovat. Jasný, takže to je psajk. Pohoda. Já jenom vím, co jsem si tak jakoby zkoušel. A tady je další šulín. Au, já se nevyhýbám těm jejich útokům. Ty vůl. Aha, on takhle automaticky střílí jako. Ha, dobrý Dark Souls. 55 zkušeností jsem dostal. Já jenom vím, co jsem si tak jakoby trošku zkoušel, tak vím, že se tady musí sbírat tyhle portálové kameny a z nich se potom dostaneme, a já teď tady nevidím nikde ten. Jinak je to klasicky, můžeme si takhle stavět cestičku, což je bomba. Jako v Minecraftu de facto. Koukám, že ten luk se zničí používáním. To je dobré asi vědět. To je velmi dobré vědět. Tady nějaká houba. Hele, pták? Ne, tak to jsem nechtěl zrovna. Semínko zahradní houby, jedna zahradní houba. Čemu pak asi jsou houby? Možná z nich bude něco kraftit. Jinak lidi, komu se to nelíbí, opravdu hru neznám, takže to bude takový prozkoumávání jak pro vás, tak pro mě. Já jdu to opravdu na oranžový sliz. Haha. Slizík je mrtvej. Ale koukám, že oni na mě sami od sebe neútočí. Dokud na ně zaútočím já první, tak je to tak to je dobrý.
ale koukám, že bych se mohl možná napapat. Je, já jsem se vylečil tím letovem, no to jsem nechtěl. No hnedka koukám, že jakmile to označím trojkou, jakoby na klávesnici, tak on to hnedka vypije. Dobře, dobře, jsem chytřejší. Tak podíváme se tady na kopeček. Jo, on to přijde sám, dobrý, nemusím pořád skákat jako retard. Rozhlídnem se. Kam se vydáme? Co vlastně budeme dělat? Podíváme se tady do té věžičky, co tady je. Je opravdu dobrý, že oni sami od sebe na mě nezaútočí. Nebo jo. Že na mě teďka tak skákal. Aha, tak útočej. Dobře, dobře, dobře. Sakra. Tak dobrá, když teda na mě budeš útočit, já budu nucen tě zabít. To je jednoduchý, kámo. Já se samozřejmě budu bránit. Aha, tohle jsem hledal. Tyhle ty portály jdou právě opravovat. Fko. Jen ti nejodvážnější můžou putovat touto zničenou krajinou bez povšimnutí. Před cestou se dobře připrav. A mluvit. Je to portál, který tě teleportuje na jiné ostrovy, jako je tento. Je pradávný a je vytvořen pomocí velkého kouzla. K aktivaci potřebuješ modrý portálový kámen. Můžeš je vyrobit, když najdeš dostatek úlomek modrého portálového kamene. Dobrá čeština, ale to nevadí. Až budeš mít dostatek modrý portálový kámen, budeš připravený vložit je do portálu. Pomůžeš mi? Jednou jsem viděl, jak někdo tímto portálem zmizel. A ještě nikdo se nevrátil. Jsi si jistý, že to stojí za to? Samozřejmě. To je přece jasný. Vyrob 4 modré portálové kameny. A jak, kámo? Enko je výroba, jo? Jo. Modrý portálový kámen. Ha. Zrovna na to máme. 3, 4. Super. Umístit 4 portálové do prázdných otvorů v portálu. A jak se to tam vkládá? Kámo? Možná to vzít do ruky? Bčko je backpack. Backpack. Vezmi mě, aha. Jasný. 4. A teď to tam klasicky vložit? Asi jo. Když jsou teď brány světu do kořán, střeš se hněvu nájezdníků ze všech stran. Wow. Projdi portálem a pokračuj v dobrodružství, ale pozor, ujistí se, že jsi připravený na blížící se nebezpečí. Zkus vyrobit z listí, ale tvorové se žijou cokoliv. Ta čeština je taková... Tady je tak nějaký Cyril. A kde máš metodě, kámo? Být tebou, nešel bych do sklepení věže. Být tebou. Ani kvůli pokladu, co se tam ukrývá, poklady. Jejda, jsem to ale kecálek. Přijmout. Já mám tu věž na starost. A ani já tam dolů nechodím. Pájď si, volej. Jenom kecálek. Co by tady asi tak mohlo být? Ha! Co je tady? Čeho to mám těch? 11. No, to je tak nezvyk. Voda, přísada. Semínko bavlny, bavlna, semínko zahraní houby. Aha. Červená bobule, můžu sníst. Zahraní houba, jídlo. Ha? To je všechno na zdraví, to je fajn. Rozbít? Asi ne. F. Oh, pan Kostroun! Padlý voják! No moc vám teda ne... Moc ti teda nebo s tím, to je pravda. Ah! Ha! Už je dole. Pohoda.
A, koukám, že tohle odbíde. Co to je? Co to je? Já to chci? A tohle žlutý, to jsou asi peníze. Tak. A tohle budou prachy. Všechno chci, všechno chci. A tohle je co teda? Nevím. Dachšiňa. Úkol dokončený. Proskoumej opuštěnou věc. To je jako všechno. Všechno, co je v téhle, je tvoje. Snad to nebude hromada plesnivých ubrusů. Pokud jsi ještě naživu, když tohle čteš, vezmi si tento poklad. Zasloužíš si ho. Ano, jelikož ten kostlivec byl mega těžký. To byl takový první boss. Všechno rozbiju, všechno rozmátím, to je klasika, klasika RPGček. Tak co tady máme? Plesní prstejadla. 4x brousek, jo. No tak to děkuju pěkně. To jsem si snad ani nezasloužil. Dobrý, a ještě mě tady nepustíte ven, jo. To jste tady dobrý. Tak vám pěkně děkuju za 4 brousky. Ale je to fajn, jako zatím se mi to líbí. Pojďme zase na denní světlo. Se nám trošku setnilo se mi. A ještě s Cyrilem pokecáme. Oho. Ne, ne. Pojď se mnou, popovídat si. Litsotektiman, Tatsola, Chuluson. Když to dokážeš ty, tak to dokážu taky. Jestli se ta nestůra vrátí, začnu do ní bušit, dokud neuteče. Ha! Tak ty jo, kámo. A co to je to, pojď se mnou? To mám jako... Aha. To jsem mu jako zakrutil. Koukám, tady dejít ještě nahoru. Není tady něco? Vyvýšené boti ti pomohou proskoumat celý ostrov. No to je jasný asi, že jo? Co když spadnu dolů? Dobrý. Pád z vejšky asi nevadí. Mko. Návrat na přistávací plochu. Aha. Může takhle teleportnout domů, jo? To je taky dobrý. No a teď teda asi teda jako dál projdi portálem a pokračuj v dobrodružství. Uvidíme, co bude dál. To bylo tady zatím, jo, tam. Je tam portál. A uvidíme, co nás čeká a nemíně. Odejít bez dokončeného výcviku se nevyplácí. Opravdu chceš už jít? Ne. Co? Tak já jsem nechtěl jít. Já ještě nemám dokončený výcvik a už jsem odešel. O můj bože. Zemřu. Já zemřu. Krutou a bolestivou smrtí. Jdešte, hnedka budeme pokračovat. A jdeme na to. Spektrální přízrak. Čau chlape. Pravíčko, jsem přítel. Spektrální rytíř, jak si říkáme. Když jsi sem ochránil Elisi před zlem. A teď jsem kvůli přízračným krápovým stínem minulosti. Je tvým osudem zvítězit tam, kde jsem já selhal. Piluj svoje dovednosti, zkoumej a hlavně přežij. Ale varuju tě. Mezi tebou a tvým osudem stojí dva oprotvojové. Ke každému se dostaneš jen odemknutím speciálního portálu jedinečným totem.
Wow. To má nějaký hořící hajzl. A kde teď jako jsem? Panušců ves, no tak to bylo asi tady. Nejspíše. Panušů ve všech, no jasně. Ne, to mě vrátí zas úplně domů, ne. To mě to teďka teleportuje. Panušů ve všech, no to je... Tady jsem byl, ale já ty... Co to je za hajzla? Oni už tady jsou taky hajzla. Ty vole, to mi padá ale těžce. Už tady nejsou jednoduchý šmejdi. Už vypadá docela nabouchaně. To vypadá hůřně. Hej, ale... Jako ta normální mapa... Jo, tamhle je ta věž. Takže ten portál by měl být... Jo, vedle, za ní. To na mě asi bude útočit, co? Sám od sebe. Jas... Aha! Vy jste docela hustý, to a taky pěkný, taky o hodně víc zkušeností, no. A i peněz. To ne, tady nechci bejt. Nechci prýt. Máš pro mě něco, Ruperte? Aha. Jo, hlavně v noci. Pojď se mnou radši. Jo, takhle, zůstat, odejít. Odejít, jdeme tam. Jdeme tam dále. Mě zajímalo, jestli tady budu moct postavit nějaký bejvák. Třeba. Svůj. No. Chybí nám trošku zdraví, ale jako chtělo by to nějaký... Co ty šmejde? Au. Au. Tak to mě... To mě... Tak to mě jako docela napa... Ty vole! Aha, dobrý, můžu pít ty zaboje, to je fajn. Hej! Jako chlapci docela žijete. Mrtvej. Docela jako žijete a já vám nic moc jako. Ne? Aha. To nemůžu snít za boje. No, jako... Docela dostávám čoudy. Takže, o... Pouštní ovoce. Mám další level. To je fajn. Přidat dovednostní body v nabídce postavit C-čkem, jo. Atributy. Body atributů. Jasný. Odolnost. Odolnost nás vyjde za všechno dvě. Každý bod zvyšuje body zdraví, jasný. To bychom asi mohli. Síla má vliv na účinnost. Momentálně za, mečnost, že šlo z pohybu, každý bod na momentálně sto. Hovatnost, jasný, tak to dáme určitě. To nepotřebuju. Tohle taky ne. Takže dáme tohle a možná tu mečnost. Tak, to by šlo. A talenty, specializace na luky. Specializace na kuše, na prachy, asi na luky, teďka máme jenom luky.
o stupeň výš. Tohle se mi líbí. To se mi líbí. To je dobré, dobré, dobré. Ale chtělo by to nějaký úkoly, jakože co mám dělat. Moc tady toho jakože... Zabijeme tohohle hajzla. No. Au. Zabiju tě, protože se mi prostě jenom nelíbíš. Ta písečná musla pěkně žet, jo. Hlavně se... Hrozně špatně vyhybát těm jeho útokům. Ne! Mně spadlo to mod... Ty vole! To je takový Dark Souls animovaný, hej kámo. Hej. A už se hlavně neobnovuji hned. Jsem si dal to pouštní ovoce. To jsem zrovna nechtěl. A zrovna ta mapa by se jako docela hodila. Už tady nic není. Prostě. Nebo to mám prostě jenom zabíjet? Asi jo. Galaxický Diablo. Au. Teda ale tenhle ten, že je jako čuja. Jsem jako umřel, jo. Ztratil jsem všechny peníze, jo. Jáš prdel. Wow, takže tady máme prostě Diablo. De facto. Zkusíme něco vycraftit třeba. Pracovní stůl, dřevěné předměty, dřevěný polena potřebuji, modrý portálový kámen, kamenný krumpáč, vyrobit, třebu dřevo. Dřevo, asi se vrátím zpátky, řekl bych. Nemyslím si, že tady mám být tak nějak. Myslím si, že je to na mě tady ještě jako těžký. Asi. Domů chci, prosím. Potřebuji dřevo. Některé události jsou sezónní. Nezapomeňte si vždy o svácích podívat, jaké příležitosti hra nabízí. Hustý. Takže o Vánocích jako bude třeba vánoční event. Jo. Tak, tady jsou aspoň stromy. A já potřebuji stromy. Sice nevím, jak těžit. A dřevěná polena. Jako takhle se asi rozumím, dřevo netěží, ale já nemám prázdný ruce, takže na to seru. A to bez zabiju, protože se mi nelíbí. Hajzla. Umřel si, blbečku. Potřebuji další stromy. Au. Au, a těm útokům se vyhýbá opravdu blbě. Aby aspoň to léčí. Ale ten strom asi nevytěžím. Nebo možná jo. Tak jo, vytěžím. Já jsem nebouchal do něj. Tak, už mám nějaký stromy. Tě tyhle dva pokosím. Hubu taky vemu. A uvidíme, co teď dál. Takže dáme výrobu.
dáme asi vyrobit náš pracovní stůl. Vyrobit. Dáme ho třeba místo tohodle. A kam ho šoupnem? Šoupnem ho třeba sem. F-ko. Ty vole, návrhářský stůl, lučišnická stanice, wow, tady to... Tady toho je. Měděná ruda, kde to mám sakra vzít? Bavlna. Měděná ruda. Takže budeme asi těžit. Kámen. Blok šedého betonu. Blok písku. Cože? Cože tady toho je? Čemu je brousek? Aha. Dřevěný luk, výborně. Luk si budu, asi budu muset vyrobit, protože se mi zničí. Klobouk učeníka. Bavlněná látka. Čapka z věda. Bavlněná látka. To nemám. Nemám nic. Takže jdeme natěžit kámen. Někde nějak. Asi takhle. Blok kamene. Fajn. To je dobrý. Tak. To by šlo. A vyrobíme si teda kamenný krumpáč. Vyrobit. Fajn. To by šlo. Kamenný krumpáč si dám sem. Tohle si dám sem. To dám sem. A žrádlu dám sem. Tak. A jdeme těžit. Jdeme těžit jak nikdy. Protože potřebujeme... Takový Minecraft, jo. Potřebujeme natěžit kámen a potřebujeme tu měděnou rudu. Kdykoliv ten krumpáč bude žít, jo. Blok hlíny. Třeba dupuce mi trochu. Jsem skutečně zvědavý, kam se prokopu. Aha, jeskyně. Kámo. Tam bude tma. To vypadá, že je docela hluboko. Řekl bych. A já se nechci zabít jako. A vypadá to, že to je Tak dobrý, no. Tak vyřešeno, no. No. A jak se dostanu ven? Tak tady by to asi pak, když tak šlo. Kruci, to jsem teda jako nechtěl. Kde to jsem? Ježiškote. Jak jsem se sem dostal? Hlavně jak se dostanu ven? Kde to jsem, pane bože? No to je úžasný. No to je skvělý. A já chci pryč. Světýlko. Tam bylo světý. Hop.
Oh. Nějaký flaštičky. A tady je lampa. Tu určitě nebudu ničit. 100% nepotřebuju zničit. A. Jsou nějaký vázy. To je strašně hezký. Ale já potřebuju jako docela nahoru. Jako pryč úplně potřebuju. Zpátky. No v nejhorším případě bych... Ne. Aha. Tak to jsem nechtěl, no. No tak ale budu aspoň nahoře, no. To je fajn. Musím druhou stranu. Natěženo máme, něco málo. Tady jsem tuto, ne? Jo. Dobrý, no. Tak vím, že tam nepůjdu. Tam nejdu. Dobrý. No hele lidičky, já si myslím, že asi na úvod to asi stačí. Jako takový dřevěná polena. Oprčit. Myslím si, že na úvodeček to stačí. Na prozkoumání této gamesky. Uvidíme, co nám hra dopře do budoucna. Že já si myslím, že to tady utnu. Tady ještě zabudu to slizáka. To tady na mě útočí. No já jsem zautočil na něj dobře. Tak jo. Lidičky, tak já se tady s váma rozloučím. Hra se zdá být velmi zajímavá. Uvidíme, co nám nabídne do budoucna. Já asi nebudu hrát mimo kameru zatím. To když tak až později, pokud by bylo potřeba něco naharvestit. Naharvestit nebo sehnat prostě a tak, a bylo by to moc dlouhavý nad video. Takže já se tady s váma loučím, děkuji za pozornost, pokud se video líbilo, budu moc rád za like, napište určitě nějaký komentářek. Komentáře už asi mazat nebudu, u Fšena mě to ujelo, dvakrát jsem omylem smazal a pana Luboš Lavloj, nebo jak se jmenuješ, Trapko, tak tebe jsem teda zabanoval, protože ty jsi psal hovno už předtím, píšeš je dál, takže ty jsi neponaučitelný. A pokud mi chcete opravdu výrazně pomoct, tak video určitě sdílejte mezi své přátelé, ať se to dostane k co nejvíce velkému publiku. Mějte se zatím krásně, zatím čauky, ahoj.